Jsi bez ní. Raj. Good night.
Pojďme! Dobře, Šimo, dobře. A zahra... Mám! Kde?
Michal. Dobře, musíš pátky, musíš pátky. Pojďte, Helano. Pojď, Michal, pojď. Pojď, Ondro! Ondro, brankář! Ne, golma, ne! Tak pojď, pojď! Pojď, Ondro! Co tady hráči ví? Tak, dobře. Pojď! Pojď, Romane! Pojď, Ondro! Thank you.
Daj! Ne, tělo, tělo! Daj! Ne, chyba! Dobře, dobře. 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 Dobře, dobře.
Přijímáme!